Ve čtvrtek 29. srpna 2013 se konalo na úřadu městské části Praha 7 ústní projednání žádosti o povolení nejdůležitější nadzemní části stavby Palác Stromovka. Projekt obchodně administrativního centra společnosti Holešovický trojuhelník AS, který má vyrůst na pozemku svěřené městské části Praha 7, vyvolává emoce jak obyvatel přilehlých domů, tak některých místních iniciativ a opozičních zastupitelů. Asi 40 z nich se sešla, aby se projednávání zúčastnila. Přišlo velmi mnoho občanů, což nás velmi příjemně překvapilo. Samozřejmě stovky dalších nemohly přijít, protože pracují v 9 hodin ve čtvrtek. Ještě před plánovaným zahájením projednávání žádosti o povolování výstavby se narychlo sešla Rada městské části Praha 7, aby se k záležitosti vyjádřila. K překvapení odpůrců stavby změnila Rada svoje 2 dny staré kladné stanovisko. V novém usnesení již nesouhlasí s předloženou projektovou dokumentací stavby z důvodu nalezených rozporů s ideovým návrhem funkční náplně dle platné nájemní smlouvy. Městská část teda významně změnila návrh usnesení, který předložil na jednání rady v úterý. V tomto novém návrhu usnesení souhlasí s tím, že jednání bude veřejné a ještě zároveň nesouhlasí s projektovou dokumentací, kterou předložil developer, protože materiál neobsahuje zpracování malometrážních bytů, zpracování památníku, holokaustu a další věci. Rada městské části Praha 7 se usnesla, že nesouhlasí s předloženou projektovou dokumentací ke stavbě paláce Stromovka, a to z toho důvodu, že byly shledány rozličné rozpory s ideovým návrhem funkční náplně, který je součástí platné nájemní smlouvy. Tak rada hlavně zaspala. Rada měla přijmout záporné stanovisko v roce 2006, kdy se projednávalo územní rozhodnutí, tak měla dávat záporné stanovisko. Teďka, že dala záporné stanovisko, tak to je výsledkem pouze tlaku občanů, kteří se stavbou nesouhlasí. A navíc to záporné stanovisko je pouze polovičaté, protože souhlasí s tím, aby se památník, který měl být logicky samozřejmě na místě, odkud židovští spoluobčané odcházeli do Terezína na smrt, tak vlastně rada požaduje přímo, aby se přesunulo jinam na místo, které s ním vůbec nesouvisí. Po skončeném neveřejném ústním projednávání jsme se zeptali některých účastníků na výsledky. Já jsem velmi rád, že ač to jednání bylo avizováno původně jako neveřejné, tak přišlo skoro 40 občanů Prahy 7, kteří se byli za svoje práva, buď jako přímých účastníků řízení, nebo jako občanů, kterých se ta budoucí stavba dotýká. My jsme tam za občanské sdružení Holešovice sobě vznesli připomínky, které se týkají špatně zpracované studie rozptylové, a zároveň se mi z pozice zastupitele městské části připomínal nesoulad při trvání na nájemní smlouvě, kterou máme s developerem, kde městská část bohužel ustupuje z vlastních požadavků, které jsou uvedené ve smlouvě, a bohužel jde tímto na ruku developerovi. Týká se to konkrétně umístění památníku holokaustu, který měl stát původně na jiné lokalitě, a ve spolupráci s městskou částí developer bude přesouvat tento památník na jiné místo, které je bohužel naprosto nevhodné pietě toho památníku holokaustu. Bylo uplatněno mnoho velmi závažných připomínek. Samozřejmě ty nejzávažnější se týkají toho, že ta stavba velmi razantně zhorší životní prostředí v dotčené oblasti, a to tak, že vlastně ten stav, který nastane, bude nezákonný. Veřejné jednání probíhalo nakonec celkem příznivě, až na pár chvílek to bylo celkem klidné. Všichni, kteří měli nějaké námitky, tak je podali, a úřad sepsal protokol. Bude se teď zabývat ještě dodatečnými námitkami, protože tam nebylo vše včas dodáno. Odbor památkové péče dodal na poslední chvíli své nové stanovisko. Závěr vnímám tak, že developer si uvědomil, že to nebude mít určitě jednoduché, že jistě viděl, kolik občanů přišlo, a zároveň odhodlání všech účastníků řízení, kteří využijí všechny možné legální prostředky, aby ta stavba nebyla. Že si myslím, že developer si skutečně uvědomil sílu občanské společnosti, a může to reflektovat i tím způsobem, že tu žádost do stavebního řízení stáhne a v ideálním případě by ten projekt úplně přepracoval, což by byla ta ideální varianta i pro nás.